Ahoj, já vás všechny vítám u dnešního videa. Dnes to bude takové kecací video, takže si klidně připravte nějaký čaj, kafe nebo cokoliv. A dnes si spolu budeme povídat o jedné kampani, do které jsem se přidala. Je to kampaň Česko proti chudobě a také o jednom programu, v kterém jsem už delší dobu, ale tam se nemusíte nijak zapisovat nebo tak. A to je program pro podporu lidí, kteří trpí autismem. Takže pokud vás takovéto témata nezajímají, tak toto video rovnou stopněte a už se dál nedívejte. A pokud vás to zajímá, tak jdeme na to. Takže já jsem se přidala do kampaně Česko proti chudobě. Česko proti chudobě je vlastně kampaň, jejímž cílem je zasáhnout širokou veřejnost a vlastně tu problematiku, tu globální problematiku té veřejnosti podat. Když se podíváte na stránky www.českoprotichudobě.cz, tak tam se můžete přidat jako dobrovolník, můžete chodit pomáhat na různé akce pořádané, můžete pomoct, jako já třeba takhle z webově, můžete pomáhat ve škole, můžete pomáhat, kde chcete. Když se na ty stránky podíváte, tak tam máte soupis. Když se přidáte do tohoto programu, tak dostanete takovouto bílou stužku, nebo jak tomu mám říct, prostě náramek. Bílý, to je vlastně symbol té chudoby. A máte teda dostané to Česko proti chudobě. Takhle také tkaničky to má, je to na zavázání. A dojde vám to v takovéto obálce, vám k tomu dojde spousta informačních letáčků. Dozvíte se tam strašně moc věcí. Vám ukážu, co tam tak došlo. Došel tam takovýto letáček Hlad nepřijímáme. To je informační letáček Světového dne potravin. Jak se vlastně dělá potravinová sbírka toho 16. října. Tak to je informační letáček o tom, to vypadá. A dá se to tady takhle sepnout jako takový náramek na suchý zip. Takže tak. Pak ke každému náramku jsou vlastně takhle cíle a požadavky té kampaně, tady takhle. Je to takhle rozkládací. Máte tam vlastně vytyčených těch 10 cílů, vlastně co si ta kampaň dala, co si určila a jak to vlastně chcou dovršit toho. Došly tam takovéto tři pohledy. Což jsou opravdu jako pěkné ty pohledy. Ty děti to jako já a děti. Zvlášť studují takovou školu o pomáhání dětem a pak tam došel letáček o něco z OSN, ale to už je staré, to je z roku 2015, takže to nic. Pak tady vlastně je další letáček, k tomu Hlad nepřijímáme. Tady máte vlastně, kolik lidí trpí tou chudobou a tak. Dále tu máme lísteček Muzeum světa, poznávání v globálním kontextu. V Edukon. Takto rozložitelný. A ještě takto, tady je nějaký obraz. Já už jsem nějak tak všechno četla, ale už to nepamatuju. A pak jsou tady vlastně kalkulačka uhlíkové stopy. Což mě teda přijde velmi zajímavé, protože tady je takový graf tady je, výsekový, ale ten napsané, že rozdělení spotřeby energie v průměrné české domácnosti v procentech, tak samozřejmě jako nejvíc teda energie dáváme do vytápění, to je 56%. Televize, rádio a počítač má jenom 1,2% a ostatní spotřebiče mají 4,6%. Takže to je velmi zajímavé. A tady vlastně vidíte,
Vlastně to globální oteplování, jak tady byl ledovec ve Švýcarsku a jaké je z toho dneska jezero takové. Prostě mazec. Pak je tady vlastně o OSN nějaké povídání. Vlastně takové ty cíle toho OSN a tak. Pak je tady FORS. České fórum pro rozvojovou spolupráci, lidé, země, rozvoj, spravedlivý, ohleduplný. To je nějaká taková jakože organizace. To je zase FORS.cz. Já se musím podívat ještě. Pak je tady taková knížička, na čem se smaží Indonésie. Tam máte vlastně popis různých plantáží, fotografie a tak. Tady je vlastně i o palmovém oleji, jak je ta kauza. Takže tam si určitě počtete něco. Já třeba tu kauzu s tím palmovým olejem jako opravdu sleduji, takže vím. Pak je tady krásný letáček, ten se mi velmi líbí. Objevte svět Fairtrade. Fairtrade se mi velmi zamlouvá, je to opravdu dobrý nápad pořídit Fairtradeové označení. Fairtradeové označení nemá jenom čokoláda, i když tam má vlastně nejvíc procent. Nebo káva, co my známe tak jako nejčastěji. Fairtradeové označení může mít mnohem více výrobku. A vlastně certifikace Fairtrade je vlastně certifikátem Fairtrade jsou vlastně označené výrobky, které jsou vlastně spravedlivého obchodu. Že třeba ti pěstitelé té čokolády dostávají peníze opravdu za to, co oni vypěstují, a ne, že třeba vypěstují třeba čokoládu za 50 korun a dostanou z toho pětikačku. To jsem dala jako takový hodně levný příklad, ale prostě takhle si to můžete představit. Akorát je to jako fakt v takových těch tisícových kvantech, protože ti plantážníci toho mají samozřejmě víc. Tak, kdyby vás tedy zajímalo, co můžete najít v produktu s označením, s tou certifikací Fairtrade, tak tady napsané, že tam patří káva, čokoláda, třtinový cukr, čaj, řezané květiny, banány a jiné ovoce, džusy, víno, bavlna, fotbalové míče nebo zlaté šperky. A je tu napsáno, že do systému Fairtrade je zapojeno 1,29 milionů drobných pěstitelů a 187 500 zaměstnanců certifikovaných společností v 90 zemích světa. Takže je to fakt hodně. Tady vlastně napsané, že se zabývají i zákazem dětské a nucené práce, demokracií, rovnoprávností. No prostě Fairtrade je velmi zajímavý. Četla jsem jejich stránky. Tady vlastně ten letáček takto jde rozložit. A máte tam takovou mapu a tady vlastně kolem máte takové zajímavé informace. Vždycky tam máte napsané to klad nebo zápor. Ty zápory jsou všechny černě a klady jsou barevně. A dozvíte se tam celkem zajímavé věci. A je to fakt pěkně udělané. Pokud byste chtěli vidět stránky, tak tady je napsané, že více info naleznete na stránkách www.info.fairtrade.net. Já osobně jsem na těchto stránkách nebyla, já jsem si našla jináčí stránky. Tady máte Fairtrade v České republice, ano, tady přesně na těchto stránkách jsem byla. Buď www.nazemi.cz nebo www.fairtrade-česko.cz a nebo když už jako takové ty základní informace, fakt základní informace, naleznete na www.fairtrade.cz. Je tady i spoustu jináčích, třeba pokud se chcete zapojit, tak by pro vás bylo Fairtradeová města.cz anebo Fairtradeová snídaně.cz. Já jsem se dívala, že třeba Fairtradeové snídaně jsou ode mě moc daleko, takže si jich bohužel neúčastním,
a fairtradeová města. Já zrovna nejsem člověk, který by mohl zapsat školu nebo město do seznamu Fairtradu, takže to pro mě taky není. Pokud byste chtěli nějakou Fairtradeovou dobrotu koupit, tak si najdete ty stránky fairtrade.česko.cz anebo fair-bio.cz. Tam si vlastně můžete i něco nakoupit. Pak jsou tu i stránky na světový fair trade, pokud umíte anglicky, tak si najdete, určitě je najdete na těch českých. A tady je napsané dokonce, že na světě už je více než 14 fair tradeových měst, já jsem si našla, že už je jich přes 1500. Teďka je posledních zkoumání. Patří mezi ně i Londýn, San Francisco, od nás Litoměřice a Vsetín. Já jsem si našla na stránkách těch fairtradeových měst, jsem si našla, že teď je zapsáno přes 1500 měst na světě, které ten fairtrade podporují. U nás je těch měst 9 na tom seznamu, patří mezi ně Litoměřice, Mladá Boleslav, Chrudim, Volyně, Český Krumlov, Třebíč, Vsetín, Kroměříž a Hodonín. Opravdu jsem koukala, že studuji v Kroměříži a že Kroměříž mezi to patří, vůbec jsem to nevěděla, i když v hodně obchodech tady v Kroměříži můžete najít fairtradeové výrobky. A další 3 města v České republice jsou na seznamu, které se chcou přidat. Jsou teďka vlastně v jednání, a to Brno, Tišnov a Velké Pavlovice. Pak tady teda ještě došel takovýto letáček, kde je napsané akce 2015, což už je taky dávno pryč. Tady vidíte ty stránky českoprotichudobě.cz. A ještě tam došla taková poslední věc, a to jsou ty cíle ve zvětšené podobě. Ke každému, vlastně máte je víc rozepsané, ke každému cíli je to vždycky obrázek a popis. Je to velmi pěkně udělané, opravdu se mi líbí ty obrázky, je to strašně přehledné a pochopitelné, takové stručné, opravdu krásně zpracované, takže si myslím, že je to dostupné tak pro každého. Palec nahoru tomu, kdo to dělal. Tady právě o tom Fairtrade, o tom kakao. Tady vlastně máte všechno o té čokoládě. Tady jsou stránky za férovou čokoládu.cz, ale tak nějak jsem zjistila, že to bylo do konce roku 2015 jenom, že teď už to moc nefunguje, ty stránky nebo co. Takže na to vás odkazovat nebudu. Tady jsou třeba energie pro všechny. Já jsem v tomto programu asi 2 měsíce. Už jsem se na ty stránky dívala předtím, kdysi dávno, ale zaregistrovala jsem se tam až teďka. Registrace je zadarmo, nic po vás nechtějí, toto všechno vám pošlou zdarma. Vy vlastně jenom se připojíte, jak můžete. Když třeba dělá někdo v novinách, tak třeba dá článek do novin, když někdo třeba právě dělá blog, takže prostě pomůžete, jak můžete. Já teďka je vlastně na můj popud rádoby se zaregistrovala do tohoto programu i Simča, takže vlastně v tom jsem nový Simír a měli jsme teďka takový projekt, že budeme dělat nástěnku ve škole. Teďka se vlastně připravují materiály. Když se zaregistrujete, tak vám to dojde asi do 2 týdnů. Možná i dřív. My jsme si zažádali ještě o propagační materiály na nástěnku. Došla mi takováto sada na nástěnky. Je to balík, který má 2 kila. A vlastně je to balík na nástěnky, ale zažádali jsme si i o CDčka na projekci.
Ty videa dostanete, ty videa, co vlastně jsou na těch CDčkách, tak si můžete pustit i na webových stránkách, ale takhle dostanete dvě divka. A k tomu je metodický list, jak vlastně postupovat u té projekce, jak ty posluchače k tomu nabudit a tak. Ještě jsme si zažádali o stovku náramků a k tomu máme vlastně i ty cíle, ty malé jenom. Takže vlastně každý stane náramek a cíl. Teďka tady nemám všechny ty propagační materiály, protože některé, co jsme vybrali, tak jsou ve škole na schválení a jakmile budeme mít připravenou nástěnku, tak to bude všechno na nástěnku. Tady zbylo jich jenom velmi, ale velmi málo. Bylo jich strašně, ale strašně moc a všechno se to na nástěnku dát nedalo. Ale je tu plno věcí, co vlastně vám nedojde v tom malém. Je tady dejme šanci všem, světový rozvoj, co pro něho můžeme udělat. Občanská odpovědnost ve světě globální chudoby. Pak došlo strašně spoustu letáčků. Atlas masa. Pak tady nějaký takový anglický časopis. Pak tady došly World's Best News. Takové teničké noviny. Ale je to česky napsané. Bylo tam ještě spousta dalšího a dalšího. Jo, a ještě tu jedna anglická knížka. With a camera, a pen and a spray can. Je to prostě anglická knížka. A tady na zadní straně to napsal polský reportér. Nevím, o čem to je, taky se mi do toho čtení moc nechce, ale jak tak koukám, tak tady jakože hodně věcí je napsaných. Třeba tady nějaký, tady jsou samý Poláci, Česká republika. Rusko, Izrael. No prostě knížka je to od vlastně více národů, takže proto je to anglicky. Nemůže to být jenom česky. Těch věcí je prostě spousta. A tolik času zase nemáme. Takže toto byla kampaň Česko proti chudobě. Pokud se chcete zaregistrovat, tak se podívejte na stránky www.českoprotichudobě.cz a tam už se dozvíte more and more information. Tam se prostě dozvíte více věcí a dokonce i postup, jak se máte zaregistrovat. Tak a ještě jsem vám chtěla říct jenom tak kratičko o programu vlastně na pomoc autistům. Autismus je takové vlastně dědičné, je to vrozené onemocnění, kdy vlastně dítě si neuvědomuje náš svět. Určitě pěkný film na toto téma je Rayman, který byl i několikrát oceněn. A vlastně autisté jako takový svůj symbol používají pucle. Takže to nosím tento náramek už třetím rokem. Můžete si ho udrhat sami. Pokud chcete nějak aspoň trochu pomoct, tak jestli umíte drhat, tak tento náramek můžete udrhat a poslat ho na adresu, kde vlastně bude vystaven a bude prodáván a z toho výtěžku vlastně se bude pomáhat těm autistům. Světový den autismu je 2. dubna a pokud ho chcete kdyby podpořit, tak se to podporuje v modré barvě. Vlastně symbol autismu je modrá barva a tedy ty pucle můžete z toho udělat, můžete si udrhat náramek, udělat si přívěšek, cokoliv. A vlastně tak to podpořit, nebo vlastně můžete to někomu darovat na symbol podpory, anebo prostě si ho uděláte pro sebe.
A když takhle to s tímto náramkem někoho potkáte, tak prostě poznáte, že mu ten autista není lhostejný, ale že ho podporuje, že prostě podporuje ty autisty. Pokud se chcete víc dozvědět informací o autismu, tak si to najděte na Seznamu, na Google, kde chcete. Pokud se chcete dozvědět, kam poslat, nebo vlastně ty náramky, nebo ten návod na ty náramky, tak se koukněte na stránky apla.jm.cz a tam to budete mít všechno napsané. A budu moc ráda, když se k něčemu přidáte. Myslím si, že podporovat někoho je lidské. A neměli bychom se na to dívat jenom skrz prsty a všechny pomlouvat. Doufám, že se vám toto video líbilo a že vám nebude až tak moc vadit, že to je tak strašně dlouhé. A doufám, že mě to také nebudete hejtovat a kritizovat. Tak to bude všechno, co jsem vám dneska chtěla říct. Až bude nástěnka, tak vám hodím na Facebook fotku ukázat. A já budu moc ráda, pokud dáte like a budete sdílet toto video dál. A koukněte na blog, na Facebook a já se tímto s vámi pro dnešek loučím. Takže ahoj!